Zdravičko, dámy a pánové, dříve než s Ulrichem naběhneme na padělatelskou kolonii, jsem se rozhodl zachránit Ester, abych neměl špatné svědomí. Nicméně se nacházím někde zde vedle přímo skalice. Jo, je někde zde se samozřejmě ona nachází a pravděpodobně přímo v táboře, který je přímo za nám za malýma zádama. No. Pokud tam nebude, máme celkem slušnou oblast, kde by se mohli hledat, takže no, uvidíme, zdali tady vůbec bude. Samozřejmě jsou tu Lapkové a veškerý parchanti, na ně jsem si vzal můj oficiálně nejlepší meč královny ze Sáby, což teda doufám, že bude velice efektivní při nejhorším. Našli jsme místo, jasně, že jo, je to ono. Doslova úkol splněn. Parchanti! Nazdárek, jak se máte, vyhovada? Nemáš u velký armor, vypadá to celkem slušně proti němu. Ale vypadá to, že má taky dlouhý meč. Už jen kvůli tomu, že tohle to není nic dobrýho pro něj. Dobře, vyhrál jsi. Vyhrál jsem, až na to, že já ti nevěřím. Z těch cípni, ještě víc. No jo, řádovka. A do prdele, ten zápek má doslova štít se sekerou. Ty vole, kamo, to je hovado. Ty vole, ten pes je mega dobrý, tato ten má doslova patou zbroj už. Kde jste všichni, to není dobrý. Tady ten ale bude jednoduše, ty vole, ten pes ho rozsekal, doslova ho sundal. Ne, tohle není dobrý. Ale tohle dobrý, vypadalo to, že ten pes ho totálně rozsekal, až na to, že on hnedka vstal zase. Jaký poplachy, ani ty poplachy nefungujou, na vás už vůbec ne. Tak psa, vole! Ježišmarja, já jsem ho flákl sám! Kurva, mi zdrhej, vole, já tě potřebuju! Prdele, ten pes mi doslova zdrhnul jen kvůli tomu, že jsem ho fláknul sám! To se nevyplatí zrovna. Tak jo, kámo, prostě bojuj, vole. Čau. Té hovado. Vždycky mě přetlačí. Už řekl je tomu, že to se nemá dít. Já mám celkem slušný armor, já bych ho potřeboval rozsekat, dělej vole. Pojď. Jo, rychle, potřebuji staminu. To je na huby, oni mají dobře celkem slušný zbraně. Ale huby, já si dělám a sundám i tady tu zbraní. Jelikož dlouhý meč je mega dobrý, ale jediná věc, kterou dokážu je... No, jedinou věc, kterou právě dokážu, je právě jenom bodání. Tak. Je hovado, pojď vole. Vy kreténi, fakt vždycky děláte píčoviny? To je v žádnou případě žádné vzdávání, kurva, kde je voře, když ho zrovna potřebuju. Je hovado, pojď vole. Tak, žádný zdrhání, kamaráde, kam si myslíš, že jdeš? Jaký pak pro boha, Bůh ti nezachrání. V žádném případě, tak, to by byla být jedna mrtvolka, druhá mrtvolka, a kde máme tu třetí? Neříkej, že tady ten capek si prostě jenom řekl, a já teda to kašlu, prostě si to jen tak omdlel. Doufám, že neomdlí. Pro jistotu. Dobrý, mrtvolka, myslím si, že 100%. Dobrá, mám pocit, že u sebe stejně tak nebudou mít nic dobrýho. Klíč, to se rozhodně bude hodit, jelikož tam nejspíš najdeme Ester. A nic zvláštního. Tady, co to je? Tesák mistra lovčího? To je určitě nějaká levná náhražka. A jasně, to je klasický dlouhý meč, který je pro vidláky. Ještě kvůli tomu, že stojí mega malinko. Taková ta alternativa. Další klíč, dobrá. A ostruhy za 180. Ale ty ostruhy ve většině případech vždycky stojí strašný majlant, až na to, že je u nich určitě ne. Co ty máš do sebe? Žádný prachy? Další klíč? Já si z nich dělám totální kolekci, co já vidím. Taková pěkná kolekce. Očkej, jaká kulnu. Tady ta? To je po klasický barák, až na to, že asi jo. Odemknem to. Ester, seš to ty? Vypadá to, že je to ona, totálně se bojí. Cokoliv. Jen mě odsud prosím odveď. Říkáš. Cokoliv, ale radši ne. Už ti neublíží. Jak jsi mě vůbec našel? Florian věděl, kde tě hledat. Jsem husa. Myslela jsem si, kdo ví, jaký je to švihák. A nakonec se ukáže, že má kšefty se zlodějema. A je to zbabělec. Celou dobu věděl, kde jsem. No a sám tě nepřišel zachránit. Je to kokot. No. Pravda. Já na jeho místě bych rozhodně nečekal. Přesně tak. Zbabělec jeden. Přesně tak. Asi bychom měli vyrazit. No rozhodně nechci, aby se k němu vrátila, i když jo, půjdeme rovnou. Půjdu s tebou, abych tě nestratil. On si nezaslouží, když ono, je to pravda, že oni mu vlastně vyhrožovali, co by on sám zmohl právě proti třem parchantům skoro v plné zbroji. Krucinál? No, uvidíme, zdali to ještě vůbec vyjde tím způsobem. Tak jo, to jsme u něj. Předpokládám, že by to mělo být rovnou k němu. Co to? Cože? To je velice zvláštní, vypadá to, že by to mělo být naprosto v pořádku. Dobrá, tak jo, my zmizíme k Florianovi, seš tu? Vypadá to, že stále zde je. Teď bude určitě rád, že jsme mu ji zachránili. Zdravím právě. Tě.
No, pokud samozřejmě, no, my jsme jí právě Ester řekli, že je to totální parchant a totální zbabilec, takže, no, my uvidíme, jak na to bude reagovat. Tak jsem našel Ester. Já vím, už je tady. Jak ti mám poděkovat? Můžeš mi říct, jak to bylo s tím Rapotou? Našli mě sami večer v krčmě. Zrovna jsem šel na hnojník a v tom mě chytli. A že prej pro ně budu pracovat. Oni? Jo, Rapota. A nějaký rytíř, pan Ježek. Co bylo dál? Vysvětlili, no jasně, co prostě jednoduše, tu konverzaci jsme už slyšeli kompletně celou, takže ve většině případech tady prostě jednoduše to necháme furt fungovat a máme najít Rapotu. Což právě už jsme ho našli minulou epizodu, když to jak vezmu. Takže já vám to jednoduše střihnu jistým způsobem přímo k Ulrichovi a společně s ním se vydáváme na padělatelskou misi. No, my ne, my jedeme spíš, že trošku posekat mečem, až na to, že já si meč rozhodně nevezmu. Já si rozhodně vezmu nějakou speciální sekerku, no jo, ze štítem nejlépe, už někoho tomu, že těch tam bude rozhodně hodně. Tak jo, hnedka se uvidíme na onom místě. No, ne onem místě, Ulricha. Nuže, dopít škopek a mizíme zpátky na ty parchanty. Doufujeme, že tentokrát bude vše v cajku. Ulrichu! Konečně jsem zjistil, kde je ta dílna na Falza. Fejfar měl pravdu. Ta svinská banda je přímo u zdroje. Ta dílna je někde v dolech. Vchod je na východní straně kopce. Nevím, co tam čekat. Takže by se hodila pomoc. A já ti pomůžu rád. Veď mě. No, konečně jdeme na to. Vypadá to, že jsi v plné zbroji. A já rozhodně taky. Jdeme na ty parchanty. Jo, veď mě, Ulrichu. Ty rozhodně víš, kudy máme jít. Takováhle srandu, tu si rozhodně nenechám ujít, anebo ti prostě předběhnu. Tyhle ty parchanti v žádném případě nedokážou jen tak utéct. Čkečky, nemají být nahoru v nějakém dole? Oni tady určitě někde budou schovaný, nebo já fakt nevím. Vůbec ne, já nevím, kudy mám jít někde nahoru, tudy mále. A vypadá to, že tudy mále. Tak jdeme. Někde tady schovaný, někde za rohem, počkej, třeba tady. Kam jde? Vypadá to, že tady v tomto dole to rozhodně nebude. Kurva drát, proč chodím takhle, já si to nechám chvilku ještě schovaný. Jelikož chci trošku více vidět. Ulrich rozhodně ví, kudy má se jde. A já už jdu. Musíme ho následovat. Vidím parchanty. Někde tady se schovávají. Co ty tady? Co děláte, lapkové, vy kreténi, vole, chcípněte. Navíc se nezmůže. Totálně rozsekám, ale lukostřelec bezva. Jo, oni se tam míhají nový. To jsou kreténi, vole, já nechávají se sekat. To pojďte vyhovada. Kurva drat. Ježmarja, psisko, ne, hlavně opatrně. Hej, všichni se! Ne, dostane po palici, ne, psa vole, ty hovado, tak mi pajska. To je můj bořech. To já ho jedinej můžu flákat touto sekerou. Jaký poplák, Ulrichu? Kurva, kde je? Kam zase zalezl? Tyva, nikam odsud, on zase určitě utekl za nějakým zdrhajícím parchantem, že jo? I když, já bych se vlastně ani chvilkově nedivil. Dobrá. Mrkneme se do ty dílny, možná by to chtělo nějakou tu, jak se tomu říká, pochodeň, což bych asi měl udělat. Dobrá, pro jistotu sekera, jo, sekera bude dobrá. Mrkneme se na to, padělatelské věcičky, to určitě. Kde pak máme tu razící dílnu, potřebujeme řádný prachy. Čkej, já možná vidím úplný hovno, ty vole, možná bych si měl tu sekeru sundej. Dobrý, kdyby náhodou vytáhnuji a všechny parchanty tady posekám nahned. Co pak máme hezkýho tady? Aha, tady je slepák. Celkem smůla, celkem, když tak vezmu, tak celkem cítím, jako Indiana Jones někde v té archce, nebo takhle. Ona tak si čeho však slyším hlasy. Tak, máme tady hady, nebo ne? A proč jsou to vždycky hadi? Já nevím. Počkat. Nemáte čas? To jsou hovada. Kriste, kdo jste a co tu chcete? Jsem tu na příkaz královského hejtmana pana Kobily. A on je? Do toho ti nic není. Jsem si jist, že se můžeme domluvit. Mám tu plno zlata. Můžeme se dohodnout na jedné věci, že zavřeš držku. Prosím, neber si to osobně. Počkej!
Proč? Chceš si ho zabít? Jak je libo, já se v tom nějak nevyžívám. Nemůžeš ho zabít. Mám přikázáno ho přivíst na rataje. To je blbý. Já mám zas nakázáno zabít všechny, který mají s tímhle co dočinění. To nemůžeš! Nemám na vybranou a ty to dobře víš. Krucina toho z toho ne, kámo. Chceš tak? Může vědět spoustu věcí. Právě proto. Můj pán si nepřeje, aby se tenhle člověk dostal do cizích rukou. Obzvlášť pokud jde o Racka Kobinu, chápeš? Ale my mu třeba... My mu vlastně... Kruci, tohoto je celkem dost už těžká situace. On chce ho zabít, ale my ho musíme přivést. A on mu nevěří, zase nevěří k Rackovi. Kurva drát. Můžeš utéct, to je pravda. Pánovi řekneš, že je po smrti. Nikdy no niž, troška lži. A ty si myslíš, že ho prostě vsadíte do nejvyšší věže a nikdo se nikdy nic nedoví? A proč? V téhle zemi jsou krysy všude. Obzvlášť teďka. Každej neurozený paznecht má pocit, že může za pár grošů prodat tajemství svého pána, chlapče. Kde pak, chlapče? Jestli ti ho nechám, budu mít do měsíce svou hlavu na kůlu. Krucina, tohle to bude sakra těžký. Nemusíš se vracet k Rožmberku. A jak tohle víš? Mr. Fejfar poznal písmo na původním glejtu. Říkám to pořád. V téhle zemi není žádný tajemství v bezpečí. A kam bych podle tebe měl jít? Do služeb pana Racka. Do služeb ke Kobylovi? Kdepak. Kdyby zjistil, co všechno jsem pro Rožmberky dělal, nechá mě pověsit na nejbližší strom. Ale máš pravdu, nemusím se vracet k Rožmbergům. A vlastně už ani nemůžu. Proč? Jsem rytíř beze znaku a bez pána, nemělo by se vědět, komu sloužím. A jestli se to rozkřikne, Rožmberkové se mě stejně zbavějí. Nemůžou si dovolit, aby se mnou byli spojovaní. A kam půjdeš? Nevím, někam. Tohle není poprvé, co se mi to stalo. Zbohem, Indro. Auf Wiedersehen. Ty je taková němčina na něj. Ah, bezvadný. Tak, kamaráde, co dělá, vole? Jestli všichni utíkají, no jen zdrej, jo. Možná jedeš sundat ještě. Jsem takem rád. Dobrá, Ježka máme tady, máš tu prej spoustu zlata, až na to, že vidím jenom pytle a žádný jináčí zlato. To je strašně divný, říkal, že tady je milion zlata. To určitě. Pokud nemyslel jako nějakou rudu, to je divný. Asi ne. Prosím, přece se můžeme nějak dohodnout. Dohadovat se můžeš. Ale ne se mnou a ne tady. Jdeme. Jdeme, přímo do Žalářos. Tak pojďme. Mr. Fejfar už se tě nemůže dočkat. Skvěle, Indro. Děkuju, Mr. Fejfare. Nebylo to vůbec snadné. Vezmu pár mužů a prohledáme to. Co mám dělat já? Nejdřív si odpočiň a pak jeď do rataji. Pan Racek mezitím nechá toho mizeru vyslechnout. Snad z něj něco dostanou. Dobře. Uvidíme se na ratajích. No dobře, tak jo, vydáváme se na rataje. Takže, teď jsme v Sázavě, nic tady dalšího předpokládám nepotřebujeme, která tady tu pochovení dám rychle do prdele, jakož tam je celkem k ničemu. Dobrá, nic tu nepotřebuju, dora doufám, už jen kvůli tomu, že ta mapa je celkem docela rozsáhlá. Mečíře máme, sice tady máme ještě nějaký vylejší úkol, ale to je tak asi jediný, samozřejmě Johanku a Nikodéma, jak se kurva jmenovat na ten kněz, toho už mám hotový, jo, takže, ne. Se z toho bohužel jste to neviděli, ale u Nikodéma to bylo něco na styl prostě a jednoduše. Jsme měli vytrhat nějaký plevel, to bylo nějaký strašně nezáživná záležitost, za mě to trvalo sakra dlouho. Překážky mě nezajímají, prostě jednoduše rovnou na rataje, přepadení, tak to určitě nějaký ozbrojenci a to ve většině případech to bývají ty černí rytíři, už jen kvůli tomu, že bývají docela dost dobře opancéřovaní a mají dost dobrý zbraně, ale
já už s nima prakticky nechci válčit, už jen kvůli tomu, že já bych hlavně, trvalo by to dlouho a nakonec by se mě stejnak rozsekal na dřív nebo později a za třetí prostě prachu mám už dost a jejich věcičky už te potřebuji prostě vybírat, takže asi tak, já když potřebuji prachy, tak si prostě jednoduše dojdu k nějakému zbrojíři nebo někomu tady prostě v Retajích a kompletně mu ukradu celou trůlu, která mu, no, ve většině případech tam mají celkem docela dost prachu, takže jako beru to, ale počkej, co? On je dole pod náma, děláš srandu, ty vole, neříkej, že jsem ho tady někde prošel. Ty vole, pan Racek, prdele, kurva, teda tato, ne, on se rovnou jde, lol. Tady ho máme, dobrá práce, Indro. Děkuji, pane. Řekl bych ti, aby sis odpočinul, ale bohužel od tebe potřebuji ještě jednu věc. Poslouchám. Ježek s námi odmítá mluvit a dožaduje se jen tebe, bastard. Mně? Přesně tak. Normálně bych poslal pana Bernarda, aby z něj pravdu vytloukl, ale řekl jsem si, že jestli po rozhovoru s tebou tolik prahne... Zkusím z něho něco dostat. Kde je? Je zamčený v žaláři na Richtě. Pan Bernard ti dá klíče. Dobře, pane. Ne, já mám pocit, že stejnak nebudu potřebovat žádný klíče, protože... no, mám docela dobrý skill ve šperhákování, ale to je celkem v pohodě. A to nepotřebuji vědět. Dobrá. Mizíme na Richtu, ty vole, hlavně si nezlom hnáty, kurva drat Jindřichu, tady bys rozhodně si nechtěl něco zlomit, by bylo na houby. Bernarda klíče, to určitě prej klíče, to tak určitě potřebuju, i když ono možná taky bych si měl vzít ty klíče, kdyby náhodou jako byl nějaký problém se zákonem, což bych nechtěl. Bernard vždycky bývá tady, ne? Neříkej, že on bude už rovnou u toho žaláře. Mrknem se tam. Předpokládám, že buď tam Bernard bude, anebo budu muset skočit na kolbiště nahoru. Jelikož tam vždycky postává, je to totiž ten stará vojna. Prdele, no jasně, že jo, ono by to mělo být tady, tady v těch dveřích by to mělo být. Tady by mělo být klasickým způsobem ten, jak se to říká, vlastně žalářnická záležitost. Zdar, kámo, jak je, já za tvou klidně dojdu, tady tu nemá odemknout, jasně. Zdravím, Jindřichu. Zdár, ty nechceš mluvit, tačky, já jsem tu začal louč, protože tady vidím úplný hovno. No vidíš, hnedka seš vidět. To je, když máš ruku, si tu opíráš do zdi. To je divný větší člověk. On prastně ve skutečnosti po nás chtěl, aby jsme ho dostali z tý zdi, co? Ne, nebo taky ne. No konečně, to jsem se načekal. Proč chceš mluvit zrovna se mnou? Ty jsi mě sem přivedl, měl bys to považovat za čest. Jak jako čest? Je to určitě jaký pocty. Podstama myslíš to, že můžu strávit čas v žaláři se zemským škůdcem? Vidíš to, Černě? To ty můžeš být ten, kdo svému pánovi odhalí spiknutí proti králi. Takovou příležitost nemáš každý den. Já jsem myslel, že bych za svou spolupráci mohl dostat jisté záruky. Konec konců byl jsem před lety markrabětem neprávem prohlášen za zemského škůdce a vyhnán z Moravy. Dokonce i můj krásný hrad pobořili. Teprve nutnost živobytí mě donutila k jistému způsobu přivýdělku. No nekecej. no, k věci, ale možná má pravdu. Jedná se o to, že buď mu to slíbíme, anebo mu to slíbíme jenom na oko. Já nevím, jestli to takhle funguje, doufám, že jo. Ale kdo ví? já nevím, zkusíme dát k věci. Na tom něco bude. Mohu promluvit s pánem, třeba tě ušetří. Možná. Ale teď k věci. Zeptej se mě, na co chceš. Nebudu se vzpouzet. Nejdřív by mě zajímalo, kdo za tím vším je. Pro koho si ty padělky razil? Myslíš, že sám bych to nezvládl? Ne, že bych tě chtěl urazit, ale tohle není práce pro jednoho. No dobře, začalo to tak, že jsem byl bez peněz. Jako obvykle. Takže jsem se v Sázavě nechal naverbovat. Naverbovat kam? Moc jsem se nevyptával. V téhle branži se raději nevyptáváš. Když pak zjistili, že nejsem jen tak někdo, svěřili mi ty padělky. Cizinec se jménem Erik mi dával instrukce, ale určitě to není šéf. A kromě něj se kolem toho motal i někdo vysoce postavený z kláštera, ale jméno nevím. No nekecej, z kláštera, takže se bude muset vracet a celé ho prošmyjit kompletně s pověřením pana Racka Kobily, ale uvidíme dál. Jak ses o tom vlastně dozvěděl? Před několika měsíci jsem v Kolíně potkal staré známé. Říkali, že míří do Sázavy, že tam rekrutují ozbrojence a že si najmou kohokoliv. No jasně, že jo. Rozhodně starý známý. Starý známý? O koho jde?
Takový párek zločinců. Na Moravě jsme spolu přepadávali markraběcí posly. Milý známý. Byl jsem ve sporu s markrabětem. Člověk v mém postavení se zaplete se vším možným. A co dál? S Rapotou jsme už přes měsíc žrali kurky od chleba, takže jsem nehodlal odmítnout příležitost pracovat, ať už poctivě nebo ne. Jeli jsme do Sázavy a setkali se s náboráři. Brzy si uvědomili, že jsem šlechtic, který se ocitl v těžkých časech, a ne obyčejný sedlák. K věci, laskavě. Tak mě seznámili s tím Erikem a ten mi hned řekl, co a jak. Zařídil mi chlapy, dílnu, zásobování, prostě všechno. No, když měl tu možnost, prostě jednoduše, pořádný finance, no jo. Ten Erik, podle tebe to neřídí? Myslí, že je kdo ví co, ale je to mladý naivní fracek. A pořád mluví o svém pánovi, i když ho nikdy nezmínil jménem. Dá se někde ten Erik najít? Museli jste se přece scházet. Chodil za mnou do dílny neohlášen a pochybuju, že by se tam po tom, co se stalo, ukázal znova. No, když jsme tam komplet skoro všechny vymlátili, takže rozhodně se tam jen tak nevrátí, to bude trošku zajímavá záležitost. Verbeží, kurva, teda tohle, to bude zajímavá Sázava, ono, když to tak vezmu, tak všechno se odehrává ve skutečnosti v Sázavě, v klášteře nebo přímo v této vesnici. Ono, je to vesnice nebo město, ono to je takový dost zvláštní v této době. Verbíři? To mi chceš říct, že tenhle Erik v Sázavě verbuje vojáky? No, vypadalo to tak. Dával jsem náborářům nějaké mince, aby to udělali. Falešné samozřejmě. Kde přesně ty verbíře najdu? To je těžká věc. Mě k ním dovedli tím mý známí. Sešli jsme se s nimi v lese za Sázavou. Jako vždycky. Jde o to, koho znáš. Dával jsi jim teda peníze? Kde to bylo? Jezdili si za mnou často ke štole. No dobře. No jak jinak, koukneme se teda ještě do toho kláštera. Můžeš mi říct něco víc k té vysoce postavený osobě z kláštera? Netuším, o koho jde, ale malá ryba to rozhodně nebude. Ten člověk dokázal zařídit výměnu našich fazů v Pasově. Dobře. A jinak o něm nic dalšího nevíš? Ne, měl mi původně dodávat materiál, ale z toho nakonec sešlo. Erik mi k tomu řekl, že dostal strach. No a možná to bude ten nápravčí, nebo nápravník, nebo ten způsob, ten cápek, který je tam vhozený přímo v tou klášteři a zařizuje veškeré materiály. To bude možná on, ale taky ne, kdo ví. I Nikodémus má vlastně přístup k materiálům, ale má jen omezený rozpočet. A ten nápravčí, nebo jak se kruci on jmenuje, to je jako někdo z vlaků, to vypadá. To zatím stačí. Ten to možná bude, kdo ví. Přimluvíš se za mě u pana Racka? Klidně mu budu přísahat věrnost. Já nestojím o to být renegát. Uvidíme. Já, ačkej, můžeme si ho rovnou takým způsobem rovnou takhle vzít, jo? Buď jsme si to rozmysleli, nebo je to zločinec na podanou ke Katovi, anebo že to zkusíme. Ne, zůstaň tady. Rozmyslím se. Nerad bych pána naštval. To jo, kámo, zůstaň tady, v žádném případě. Ačkej, kámo, ty ho hlídáš? Správně. Jen si ho tady hezky hlídej. Můžeme si to nějakým způsobem ještě dát? Počkej, musíme jít tomu? Musíme jít už přímo k Rackovi? Jasně, že jo, musíme jít k Rackovi a možná se jí přimluvím. Ale jestli vůbec, je to zločinec, necháme ho hezky schnít. No, vlastně kdo ví, jak mu to vlastně řekneme. Já jsem mu mohl vlastně ve skutečnosti říct právě, že je to prostě rovnou zločinec, ale víte, jak to funguje, já mu prostě nemůžu jen tak do očí říct, že je to kokot, že si rozhodl špatně, to je, sice ano, je to šlechtic a jako tady třeba pan Hanuš, který tu chodí mezi, co já vím, žebrotou, teda skalickou žebrotou v tuhle chvíli, uvidíme, jak to vlastně bude fungovat. Čkej, neříkej, že on chodí zase pohrad, pak to prd, on zase zdrhá. Kam si myslíš, že jdeš, pane Racku? Zase někam zdrhne, tvoje, zase srandu. Kam myslíš, že jdeš? Hej, on mi dostala zabouchnul dveře před ksichtem. To je parchant, počkej, do prdele, chci s tobou mluvit. Hej. Co jsi se dozvěděl? Všechno řadu věcí. Za tou padělatelskou akcí stojí cizinec jménem Erik. A někdo z vysokých míst kláštera. Z kláštera? Vážně? Tak to tvrdil Ježek. Tak to je horší, než jsem si myslel. Jestli je to pravda, budeme muset postupovat na nejvíc opatrně. Proč? Nemůžeme tam prostě začít vyšetřovat? Ne. Jestli je v tom zapletena církev, tak je to nad mé síly. Prdele, skurvená, skná to ne. Církev, to je vždycky velká problematika.
Co budeš dělat? Budu si to muset rozmyslet. Jestli to chceme rozplést, nebude to jen tak. Musíme se poradit s panem Hanušem. A co ten Erik? To je kdo? To nevím, ale v Sázavě verbuje vojáky do zbrojného houfu. Sakra! Vypadá to, že při Byslavice mi to neskončilo. No rozhodně ne. To určitě ne, pane. A co víc, Ježek je přesvědčen, že Erik je jen prostředník a že za ním stojí někdo větší. Měl by se zvrátit do Sázavy a podívat se těm verbířům na zoubek. Jestli se chystají k dalšímu útoku, musíme to zjistit co nejdřív. Bude to trochu složitější. Ježek je neznal a neví ani, jak je najít. Budeš si muset poradit, chlapče. Neříkej mi, že se tady houfuje armáda a nikdo nic neví. Jeď do Sázavy a zjisti to. Takže do Sázavy, jak jinak? Znám v Sázavě mlináře Šimona. No vidíš, mlináři většinou vědí o všem, co se šustne. Tak tam jeď a zeptej se ho. Ale hlavně na sebe dávej pozor, Jindro. A snaž se nevystupovat pod mým jménem. Mohlo by to přitáhnout nežádoucí pozornost. Potřebuje, aby si ti verbíři mysleli, že jsi další sedlácký synek, kterého můžou natáhnout. Dobrá, pane. Zkusím být co nejobyčejnější. Chci po tobě hodně, já vím. Ale neznám nikoho, kdo by nám teď mohl více pomoci. Vážně nikoho jinýho? No, ty kráso. Možná, kdo ví, anebo prostě jdeme. Krucina. Pane, je tu ještě jedna věc. Pan Ježek se mnou šel dobrovolně, protože jsem mu slíbil, že by se s tebou mohl dohodnout. Chlapče, chlapče, slibuješ věci mým jménem. To se nám oběma může těžce nevyplatit. Ale jestli to zabrání krveprolití, proč ne? A konec konců třeba se dohodneme. Ale co s ním bude, to ti říct nemůžu. A teď už běž. No jo, jo, já vím. Jak poroučíš? Dovolte, já už jsem ho tam nemohl jen tak nechat, ale kdo ví, co s ním vlastně bude. Zkusil jsem to a pokud to nevyjde pro něj a bude špatný osud, je to možná parchant, ale jenom dělal padělatelský věcičky, jenom pořádný, prostě jenom prachy, víte, jak to funguje, každý si z nás chce trošku přivydělat, tak funguje život, když to tak vezmu, každý chce víc. Dobrá, mrkneme se na to. Kde pak to vidím? Tady Šimon, rovnou na klášterám se můžeme zeptat kohokoliv jinýho a spoustu dalších cápků, který se můžeme zeptat přímo v Sázavě. Jestli náhodou neví něco o verbířích, což bude taky velice zajímavá záležitost, rovnou tam možná skočíme a nebo si nějakým způsobem zabojujeme. Já třeba nějaký nájezdníky kumáni vždycky nenávidím. Jdeme na ně. Je pak nějaký pořádný ty. Musíme ještě vlastně odevzdat ty? Musíme ještě odevzdat trofeje. Já jsem je vlastně ještě neodevzdal. A aspoň nějaký prachy z toho hodím. A možná ještě skočím do Přibyslavic, abych si vybral struhly nějaký prachy, jelikož já už jsem celkem dlouho nevybíral. A už se zase do prdele tma. A se zase na Talmberku asi nikdo nebude, kdo by mi vyzvedl moje odměny. No a navíc jsem ještě na Talmberku ten, jak se tomu říká, Mr. Lovčí. A to je vždycky velká problematika. Sice nevíte, že jsem Mr. Lovčí, ale jsem. Což je taky dost zvláštní, už jen kvůli tomu, jak se to vlastně stalo. Byla taková divná, jako je divný mini úkol, když to tak vezmu. Byl to celkem docela blbý, už jen kvůli tomu, že jsem tam musel krást ženský. A ne, nelíbilo se mi to, teda možná, no, takové to lehké, jak jsem říkal, nikde v zátylku, takovej ten smysl pro humor, protože krás ženský se nemá, ale přesto jsem to udělal. No víte, jak to funguje, ono, tam to bylo trošku více divné, nežli prospěšné v většině případech, ale pro toho cápka, pro kterého jsme vlastně kradli ty ženský, nebo k ženský, spíš ženskou, tak to bylo takový dost zvláštní, ale tak možná to vyjde jinakým způsobem. Dobrá, tak jo, tady se prochrápeme se tu a půjdeme za Bořkem. Bořek by pro nás měl být další úkol, který už se bude samozřejmě skládat ještě z dalších kumanských táborů, takže předpokládám, že on bude mít ještě na skladě tak 3, počkej, pijáctví? Já mám knížku? Já, fakt? Kcinál, jak jsem vlastně postoupil, ono mě celkem zajímá, jestli vůbec, já mám tu knížku. Kde? Knížky měly být tady, a ne, to je ostrost, to taky ne, belinky, taky ne, hospoda, 100%, tak to už nepotřebuju. OK, vypadá to, že jsem tady kompletně už, tak trochu dočetl knížku o hospodě, což je celkem dost zvláštní, že se vůbec čte něco o hospodě, ale aspoň máme lepší možnost napít se, možná, ale to je jedno. My mizím za tím Bořkem. Bořku! Co je? Jsem si chvilku říkal, tady nikdo opřenej, zase ti tu nikdo není. Dobrá,
Mám celkem, kolik jich asi mám? Dvě masky? Předpokládám, že asi jo. Tak, odevzdat trofeje. Mám nějaký trofeje. Ukaž. Zasloužili si to, parchanti. Čtyři. Tak, a postaral jsem se o nějaký tábory. Postaral jsem se o ten tábor. Máš důkaz? Tady je. No vida, to je dobrá zpráva. 375, dobrý. Přišli uhlíři tady z lesa na jih. Prej se kousek od cesty k milířům utábořili nějací kumáni. Tak se tam podívej. Rozumím. No nekecej, a to už jsem doslova zabil dalšího parchanta. Postaral jsem se o ten tábor. Náhodou jsem na něj narazil. Máš důkaz? Tady je. No vida, to je dobrá zpráva. Teď si snad vydechneme. Po kumánech ani stopa. Musím říct, že jsi mě docela ohromil. Děkuju, hejtmane. Byla by škoda toho tvýho nadání nevyužít. Cesty u Sázavy prý nejsou bezpečný. A kolem skalice, dobrej bože, tam má ta chamrač úplně volnou ruku. No, rád se o to postarám. To si umím představit. Ale s tímhle budeš muset do Sázavy za panem Sebastiánem. Je to nápravník sázavského kláštera a zajišťuje tam v okolí bezpečnost. Poradí ti, kde je najít. A bude určitě rád, že mu někdo vypomůže. Dobře, hejtmane, vypravím se tam. No správně, takhle to aspoň funguje, už jen kvůli tomu, že stenak dosázali právě my chceme zrovna v tuhle chvíli jít, takže se teď budeme celkem dost v hodě pohybovat právě okolo právě toho kláštera, Sázavy a všeho ostatního. Ty vole, to jaký teleport, ty kurva, ona... Ten kuň doslova spadne přímo z nebe, aby mi sem přišel, to prdele, to je sakra fakt jako klepra. Dobrá, míříme do Sázavy, proč ne, jednoduše musíme tam ještě mrknout už jen kvůli tomu, že bude celkem dost slušná věcička ohledně právě vyšetřování, kolik je tam parchantů, plus tam máme nájezdníky, schválně, jestli to budou lapkové, anebo to budou ti, nebo to budou, jak se mu říká, kumáni, lapkové nebo kumáni. Myslím si, že tady bude asi možná v Sázavě přímo směsice obou dvou, těch plemen, i když to je jedno, já to beru jako druh, což je nějaká blbost, ale i tak to funguje. Jo, tady by měl být věštec, nebo šarlatán, ten už je taky pryč. Dobrý, taky ano. Vypadá to, že budeme muset nějakým způsobem příští epizodu fungovat s tím, že budeme dávat výzvědy, plus ještě vetřelce, což musíme se ještě poptat, což bude taky docela zvláštní, a i vám všecko už hotový, jak to vypadá. Krucina, tak to ono, vypadá to, že celkem už postupujeme. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.